začnu točit, jo? No, tak to pust. A když tak mu prosím tě řekně, to pustí ještě zpátky, to pustí, jo, ten nástroj zase. Ještě to pust jednou. Co, dobrý? No. To je takový... Můžeš prosím, je to tam ještě pustit? Ještě to pustit, no, já tady od toho stříknu jenom.